Máte sen o vlastním rodinném domě na klidném místě? Pak vás jistě zaujme nabídka pozemku v malebné obci Hořovičky, jen pár minut od Rakovníka. Tento pozemek je připravený k výstavbě a ideální pro ty, kteří chtějí začít stavět bez zbytečných průtahů. K dispozici je jímka, dešťová nádrž a přípojka elektřiny. Na pozemku se nachází také zahradní domek bez základů, který lze využít jako dočasné zázemí nebo sklad během výstavby, a samostatná garáž. Obec navíc plánuje vybudování kanalizace již v příštím roce, což významně zvýší komfort bydlení i hodnotu pozemku. Obec Hořovičky leží v srdci přírody, obklopená poli a lesy. Přesto je lokalita výborně dostupná. Díky novým úsekům dálnice D6 se do Rakovníka dostanete autem za 15 minut, do Prahy přibližně za 45 minut. V obci navíc zastavují autobusové linky. Hořovičky nabízejí i základní občanskou vybavenost. Najdete zde menší obchod, poštu, mateřskou školu, zdravotní služby a možnosti kulturního i sportovního vyžití. Pozemek představuje jedinečnou příležitost pro ty, kdo hledají vyvážené spojení klidu, přírody a dostupnosti městské infrastruktury. Přijeďte se přesvědčit osobně.